Drahý pane prezidente, milí přátelé, ano, zde tady na tomto místě na Žofíně, na dohled Pražského hradu, na dohled klubku zmí, hnízdu havlovských zmí, se dnes dozvíme, jaká je pravda. Konečně vyvrátíme tu odpornou pomluvu, že pan prezident je pod vlivem Moskvy. Tady mám vynález, který zůstal lidstvu utajen. Olga Lepešínskaja a její kolektiv, vynikající světská vědkyně, vynalezla tento glas glasnosti. Když vložím tento polarizační filtr před čočku svého mobilního telefonu, ukáže se pravda, protože tento filtr má schopnost odfiltrovat jakékoliv nánosy nepravdy. Glas glasnosti. Teď se uvidí, jak to je. Říkal, že ho neovládá Moskva. Zahlám se. Fanoušek nemůže zemřít. Je nesmrtelný jako nezmar.